Tomášku? No ahoj. No ahoj. No ahoj. Co nám řekneš? Taťka, že? Taťko jí kručí v břiše. Co ty nám řekneš? Co ty nám řekneš? Nic nám neřekne. No ne, něco řekni, mi náhodou ráno vykládal. Jo, ty to řekej prndá. Honem něco pověz. No. No. Honem. No. Honem něco řekni. No, soustředí. Jak se na to soustředí? Honem něco řekni, Tomášku. Co? Honem. Kukačko? No. A prd. Co ty povíš? A prd. Jo, je mu to úplně jedno. Co ty povíš? Honem. Co to ten taťka má? Budeš spát? Ty budeš spát? Co? Že ani nikdo nemluví. Ty budeš spát? Jo. No honem něco řekni. Honem. Co ty povíš? Jo? To nám bude vykládat. Dobré to mluvíš, což by mluvil. No, co já na tebe nemůžu mluvit? Ještě tak na táti. No. Ty na nás prdíš, ještě prdel pálí. Ano. Ano. Co to je? Co to je tohle? Co ty to máš? Mě to sleduje. No. Mhm. Co? Taky mají tam šupky. Takový nedůležitý věci nás nezajímají. Takový nedůležitý. No.